Ahoj, já bych vám chtěl říct, jak jsem začal s kroužkem programování. Když jsem byl malý kluk, tak všichni na vesnici měli nějakého takového pionýra a většině se v tom šťourali. Ladili tam předstih, karburátor a tak se naučili spravovat motorku. Já jsem měl značně novější stroj německé výroby, který byl spolehlivější, lil se do toho jenom benzín, takže jsem se motorku nikdy nenaučil spravovat. Ale za to jsem měl tohle. Kdo se tady začínal na 8 bitech? Jasně. No, a když jste to spustili, tak tam bylo něco takového. Takže to byl jen malý krůček k tomu, abyste začali dělat nějaké pokusy s programováním. Dnešní počítače jsou mnohem uživatelsky přívětivější, takže ten krok k programování musí být mnohem větší. A možná to tím dětem akorát musíme ten krok ukázat. Leitmotivem loňské nekonference bylo vzdělávání dětí. Řešili jsme to skoro o každý přestávce, úplně jsem cítil to nadšení a trošku jsem se bál, aby to nadšení nevyprchalo. No a ono nevyprchalo, protože hnedka v prosinci se koná akce, mezinárodní akce Hodina kódu, jednorázová, do který jsem se teda vrhnul a vyzkoušel jsem si, že by mě to bavilo a asi to i trošku šlo, protože ty děti to, tím se to líbilo. No a trošku to připomíná akci Z, protože normálně byste čekali, že se to děti dneska naučí ve škole. Ale tady jednota školských informatiků hodnotí, jak ministerstvo školství plní svoji vlastní strategii digitálního vzdělávání. No a to červený, oranžový a žlutý není vůbec dobře. A jediný, co je dobře, tak je tady to zelený. No a tak jsem si říkal, že bych se teda mohl pustit do kroužku programování a nevěděl jsem, kde začít, takže jsem navštívil manžele Ivu a Martina Javorkovi v Lázních Toušeň, kteří jsou už tomu docela zkušený a dal jsem se tam podívat na hodinu, jak oni to dělají a jak bych to mohl udělat já. No, oni to dělají velmi dobře, používají Scratch, dokonce ty děti zvládnou za hodinu naprogramovat nějakou svoji hru. Takhle daleko já jsem se nedostal, musím ještě udělat hodně práce, ale u nich jsem se hodně nachytřil. No pak potřebujete nějaký praktický přízemní věci. Ten kroužek něco stojí, měli byste od těch dětí něco vybírat. U nás je paušální poplatek 400 korun za pololetí na jakýkoliv kroužek. Zase jsem slyšel varování, že se vám z toho stane hlídání dětí, protože jste levní a najde vám tam i děti, který to nezajímá. Ale já jsem jakoby daleko od Prahy, jsem v době družiny, takže mě se to nestává. Takže zase prostě každá situace je jiná. Potřebujete nějaký počítače, vybavenou učebnu nebo je koupit. Za 2000 koupíte ještě obstojný desktop, na kterým můžete fungovat, nebo o něco horší notebook, ale který vám bude furt vyhovovat. No, pak se tak někam musíte složit. Javorkovi učí ve svém obýváku, tak můžete zkusit taky. A nebo potřebujete nějakou učebnu, v nejlepším případě vybavenou, a když ne, taky teda vybavit. Já jsem zase ve škole, slyšel jsem o tom, že si některé školy nechávají platit nájemný za to, že vy tam učíte, což mi teda přijde velmi smutný příběh. No a pak otázka je, jestli to děláte pro peníze. U nás mají lektoři jakýkoliv kroužků nárok na nějaký symbolický plat, který jsem teda díky odmít, aby zbyly nějaký peníze na ten hardware. Kdybych byl študák, tak bych asi ještě za to byl rád, ale to je ta situace. No, obdivuji učitelky, který mají ve třídě 32 dětí, vůbec nechápu, jak tam dokážou něco učit. Jo? A to ani v případě, když mají poloviční počet 16 dětí, když jsou rozděleni na výuku cizích jazyků. Hodina kódu měla docela velký úspěch a přihlásilo se 20 dětí, kteří chtěli na kroužek programování a já jsem nechtěl nikoho zklamat. A to i přesto, že mi Martin Javorek varoval, že je to fakt moc. No. Takže jsem si to zkusil, nějak jsem to ten půl rok přežil. Mělo to tu nevýhodu, že jsem musel dělat jednodušší úlohy a neudělal jsem takovej pokrok, jak jsem si představoval. Jde o to, že ty děti občas potřebují pomoc a vy, když jste u čtvrtýho, tak ten první už potřebuje znova pomoc a vy jste ještě neobešli to první kolečko. Takže těch 6 dětí je fajn. Sebere to nějaký čas, jo. Chce to aspoň hoďku, připravit si něco doma každý týden. Píšu to s hvězdičkou, protože si myslím, že vás to chytne a že tam v tom budete ležet mnohem víc času, než by bylo to nezbytný minimum. Jak to dělám já ve svém konkrétním případě je, že v pátek prostě v 17:30 stanu, od 6:00 pracuju, dělám do oběda, najím se, udělám si další pauzu na oběd, vedu do školy, odučím 2 hodiny, vrátím se, ještě dodělám nějaké věci zase do práce. Takže dá se to skloubit s prací. No, jak všichni dobře víte, tak programování je víc o čtení než o psaní. A to se projevuje v několika rovinách a to, že není dobrý nápad si brát do kroužku programování prvňáky, protože oni neumějí číst a to ani v druhém pololetí. Oni jako umějí číst písmenko po písmenku, najdou to slovo, ale vy už ani jako nevíte, jak jste se učili číst. Jako programátoři prostě proskakujeme text a to ty děti prostě neumějí, oni tam to slovo nevyhledají. Takže s tím čtením mají kolikrát problémy i páťáci. No,
Mezi náma není ani jedna žena, byla je přihlášená, ale nevidím to tady, takže jsem smutný z toho, jaký je stav IT v České republice, že tam těch žen je málo, je to takový macho, myslím, že to má jako negativní vlivy na to, jak se v práci chováme. A proto třeba jsem rád, že v Polsku jsou jako mnohem dál. A tak jako se sleduju to, kolik teda holek se na to programování hlásí, že to není tak, že by si hrál jen s panenkama, ale do těch kroužků je prostě přes 30% holek, tak v tom vidím určitou naději. Doufám, že se to jako nezlomí, že vydržej. No a co v těch hodinách dělat? Já jsem zatím ten půl rok vystačil s aktivitama, které jsou na Code.org. Mají tam už kompletní osnovy, podle kterých byste mohli jet. Já jsem je teďka nešel jsem krok za krokem, spíš jsem si vyzobával jednotlivé úlohy. A letos s tím se pokusím pracovat trošku líp. Můžete sem vytvořit třídu a sledovat pokrok dětí, což jsem teda to teďka nedělal. No a takže ten Code.org je určitě dobrý rozjezd. Je to i snazší než ten Scratch. Byť jsou děti hrozně natěšený na počítač, tak se snažím každých prvních 10 minut, 15 věnovat nějaký aktivitě bez počítače. A oni se pak můžou soustředit na ty věci, co je chci naučit, a nejsou zahrnutý tím, že hybou myší nebo něco tam dokážu ovládat. A procvičím se nějaký takovýhle věci u tabule, na koberci a tak. Jedna z věcí, co se tam snažím třeba těma aktivitama cvičit, jsou ty základní programátorské věci jako rozpoznávání vzorců a opakování. No, to je prostě taková věc, kterou se musíte naučit, která vám normálně do hlavy nejde. Jako, děti samozřejmě hnedka píšou krok, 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 a než přijmou to, že mají napsat opakuj krok, tak jim to chvilku trvá. Tak tohle by všechno stačilo, ale já jsem to chtěl udělat ještě o trochu atraktivnější, takže jsem si říkal, pojďme vzít něco hmatatelného. Těch věcí je na trhu nepřeberné množství. Já jsem pak ze spoustu důvodů vybral tady toho australského robota Meet Edison, který má i tu výhodu, že za rozumnou cenu. Úplně první kus jsem koupil asi za 1000 korun. Když jsem udělal poslední objednávku na jaře, možná jste se někdo připojoval, asi František má jednoho taky, tak se dostanete na nějakých 800 korun. Dá se to programovat od čárových kódů přes Scratch Junior po plnohodnotný Scratch a dokonce i Python. K tím věcem není problém, že nejsou hardwareové věci na trhu, ale spíš, že k tomu potřebujete nějaký didaktický materiály. Meet Edison nějaký poskytuje, já jsem z toho byl nadšený, pak jsem trošku vystřízlivěl, protože ty úlohy třeba nejsou to tak atraktivní, nebo prostě není toho tolik, aby vám to vystačilo na celý rok, použil jsem to třeba dvakrát, třikrát, takže vám stejně nezbyde nic jiného, než si nějakou takovou úlohu vymyslet. Tady zrovna jsem se taky inspiroval od Martina Javorka, a tady to je železniční přejezd, tady máte návěstidlo, nulovací obvod, máte tam message passing, a prostě v rámci toho kurzu ty děti v té hodině tohle naprogramovali. Tam se zase dostáváme k tomu, že děti se nemusí učit sami, jak mají programovat, ale vy se sami musíte učit, jak máte učit. Protože tady víc než programování pak učíte, pracujete s tou skupinou a řešíte tam nějaké vztahy, animality a podobné věci, takže víc než o programování je to o managementu dětí. Jo. Jo. No, to problém je později. Tak. A tady jsem si tady pro připomenutí jedna bajka o tom, jak hoří prales a všechna zvířátka utečou a jediný kolibřík lítá sem a tam nosí v zobáčku vodu a hasí a zvířátka se ho ptají, proč to dělá, že jsi maličký, to nemá smysl. A on říká, dělám, co můžu. Jo, a vy se můžete udělat taky něco, protože teďka v říjnu je Code Week, pojďte udělat nějakou akci v prosinci Hour of Code nebo udělejte něco jiného. No a loni proběhly dvoje volby, které z pohledu liberálního voliče vůbec nedopadly dobře. Slyšel jsem na Twitteru výkřiky, já se odstěhuju, já tady bydlet nebudu. Ale Češi jsou hrozný plačky a nejvíc fňukají ty, co se mají sami nejlíp. Jo. Ale s tím se dá něco udělat za cenu několika letý práce a nejvíc z mládeží. Takže pojďme s tím něco udělat. Někteří z vás dělají komunity, někde ve sboru dobrovolných hasičů, někdo trénuje atletický oddíl a každý se prostě může zapojit, udělat tuhle zemi lepší.